Kapitola sčítání 4, plus, 3, plus, 2, plus, odčítání 16, minus 17, minus 18, minus, strana 1, cvičení 2, přečteme si zadání. Podle příkladů znázorněných na číselných osách, dopište čísla do rámečku. Vypočítejte. Jaký příklad je znázorněn na první číselné ose? 16-7 je vypočítán za pomocí rozkladu. takže kolik jsme poškrtali do 10, 6 a ještě 1u za desítkou takže tu Sedmičku jsme rozložili na 6 a 1 a postupně odečteme. 16-, minus 6 rovná se 10, minus jedna rovná se 9. To byla ukázka 16- minus a podíváme se 17 mí, kolik? Takže od sedmnáctky do desítky poškrtáno sedm a ještě jedna za desítkou. Takže to je dohromady osm. Takže postupně odečteme tak, jak jsme rozložili. Sedmnáct minus sedm sem na deseti a ještě tu jednu za desítkou. Deset minus jedna rovná se devět. Tak, 17 minus jsme si ukázali, 18 minus kolik pak to tady je? Takže 18, 8 do 10, 1 přes 8 a 1, 9. Takže počítám 18 minus 9 a vypočítám to za pomocí rozkladu. Takže 18 minus 8 sem na desítce, minus 1 rovná se také 9. Zbylé příklady vypočítáte, no a i u odčítání známe nyní všechny příklady na odčítání přes desítku do dvaceti.